Zajímavý, zábavný i naučný podvečer připravilo pro zájemce o kulturu a historii Městské muzeum. Už při vstupu do muzea na nádvoří čekalo příchozí návštěvníky překvapení v podobě pravěkých dílen. Každému je jasné, že bez dnešních technických vymožeností bychom se obešli jen velmi těžko. Kdo se však zajímá trochu hlouběji o život našich předků, tak většinou zjistí, že to byli velice moudří a vynalézaví lidé, kteří se museli uživit doslova vlastníma rukama. Co vše pracovníci muzea pro návštěvníky připravili? Začínáme v 16 hodin hodinkou, kdy budou předvedeny pravěké činnosti, různé, a jsou to činnosti například, jak se dříve v pravěku drtilo zrní na mouku, nebo jak se tkalo na tkalcovském stavu. Další činnost zajímavá pro návštěvníky malé i velké je vlastně takové to kovotepectví, kdy každý návštěvník si může vyzkoušet pomocí měděného drátku vyrobit si takový malý upomínkový předmět, šperk, a ten si může odnést domů. Při prohlídce muzea čeká na příchozí nový exponát, měděný sekeromlat. Čím je tento historický nástroj zajímavý? Je zajímavý tím, že v tu dobu byla měď jako první kov, který se vlastně používal člověk k výrobě šperků, zbraní hlavně, tak byla velice vzácná. Jedná se o dobu zhruba asi 4000 let před naším letopočtem. Vyrábilo se to v zemích, kde ta měděná ruda je, to znamená nám nejblíž to byly alpská ložiska a potom slovenské Rudohoří. Druhá část muzejního podvečera patřila historickému tanci. Skupina historického tance Marianne z Lipčic nad Vltavou předvedla svůj bohatý repertoár barokních a renesančních tanců, včetně nádherných dobových kostýmů. Viděli jsme tance renesanční, byly z Itálie, z Francie, ze Španělska a myslím, že se to poznalo i podle temperamentu. Soubor Marianne umí dokonale stvárnit dobové tance vyšších vrstev i prostého lidu. Vystupuje v kostýmech, které jsou přesnými replikami historických dámských i pánských šatů. Jaké součásti měly historické dámské šaty? Několik vrstev spodních šatů, spodnic vlastně. Vrchní šaty nám dnes krinolína, tedy tu původní, nahrazuje samozřejmě plastová, protože není možné sehnat jakoby ten originál. A vrchní šaty potom z brokátu. Samozřejmě nesměl chybět ani korzet, který byl z kostic vyrobených z kovu, aby opravdu držel a držel krásnou linii těla. A jak vypadaly šaty pro pány? Páni to měli, zdá se, o něco jednodušší, ale i to může klamat, protože byly v módě veliké, široké kalhoty, takové jakoby naducané, a nebylo čím je vycpat, proto k tomu sloužila mořská tráva. Takže se stávaly velice těžkými a myslím si, že i nepříjemnými na nošení. Pokud jste promeškali toto nádherné vystoupení skupiny historického tance Marianne v Městském muzeu, můžete si počkat na další vystoupení, které však už nebude v Kralupech. Za měsíc budeme vystupovat v Brandýse nad Labem ve Staré Boleslavi, kde bude svatováclavská pouť 28. září.